Obrubce nám dokončili přípravu na základně a směřují nám na start. Okres Mladá Boleslav. A obrubce odstartovali. Na základně to všechno klaplo. Tak uvidíme, jak se s tím popasují proudaři. Sedmnáct sedmdesát sedm. Nalevo bylo sraženo v čase 17:13. Takže obrubce si zapíší 17:77. Je to stejný čas, kterého dosáhli Chrášťany. Tak, to byly obrubce. Tak nyní na základně se budou chystat Lhotky Sport. Následovat bude...